Ty vole, Desert Tactical 1.41. Potom po zápase ti chci ukázat ty dva Desert Eagly s tím skinem. Ty print stream. Proti nám ty Ela, že tři. Ty vole, já si toho Desert Tactical asi koupím, kámo. Tak to je asi něco, budem vole asi banovat, ne? Má Tiger Tooth Bayonet. Kdo? Chromatic Aberration vypl, ten borec od nás. Souvenir RDD5 má. Jo. Kamarád. Cyrex Pool. To je čkap jako první. Na jaký mapě? Miroš. Celkem vyrovnané. Pečej? Polák. A nebo se jenom vydává za Poláka. Nebo se vydává za Poláka. Kdo by to dělal? A aimbot.sex.e Turek koním Poulen. Víte, má tam nějaký kraj. Auto, akorát já nevím, co to je za model auta. A má tam Felicie, no. Jej kamarád. No a koukni na tu SPZ-ku, ale. Tak je možný, že auto koupil v Čechách, ne, vole? CZ, jo, hello. Je Čech? Ne, to čortl Čech a test. Jo, Bayonet, hej, díď. A z Brusu novej Bayonet, kámo. Ten stojí kolik, ne? Vole, ta hra se mě normálně musí být. On je i print stream už na USPčko, jo. Hovno. Akorát před 2021 mám udělen ban. No, má nožík za 903 euro. Z Brusu novej, vole, print stream na USPčko, vole, 491 euro. Děkuji. Tak to si přesně koupím, vole. Točil, co to bylo? To je Čech. Teď mluv do česky, ne? Jsi Čech, já jsem to říkal. Říkal. A teď nemluví. Celkem vyrovnaný to, jak koukám. Jo. Je to Čech, řekl, že to je celkem vyrovnaný. Řekl, teď je to celkem vyrovnaný, koukám. Svého slova. Vyrovnaný, tak to bych neřekl, ano. Oni mají, vole, Elo 3000, vole, a je to my máme jenom jedno Elo, vole, a to je... Hele, je to Čech, má českou SPZ-ku a používá ČZ-u. Je to Čech. Je, kdybych to neříkal. No jo, no mě správně. Bčko 2. Jeden short. Market a short. A ještě tam. Short, market. Ty vlastně musím Marfy vypnout. On neví s kým šel hrát, vole, teď je to. Dostane takovou tlingrana nebo tý reality. Tak tohle má... Že se to u nás jako dobrý. Jo, jo, úžasný. Vůbec, dobře, ty. Kamo, normálně to USPčko, co, o kterém jsme se bavili, Kobík, to z toho, z TT Casey. Ty pojď to všichni mi, to smoky, to smoky, to smoky, to smoky. Let's go, my brothers! Jdeme, já jsem to smoky. Nemám už cash. Nechniči. To ještě jsme měli, ale to je měl. Pak na levá strana. Odzadu nám pojedou chlapci, zada. Tebe, pojď tebe. Bečko sem. Dva dostali hlavy, dva mají. Hej, já už byl na úzbu na site. Dva mají tak 30 a HP na háčku. Tak už jenom jeden. Chce to proběhne? Ještě jenom odklapte. Jeden je na tom. Aha. Tak, pane.
82, 81, ten co šel měl 20 dápek, no. Škoda, že mě sundali teda. Když to nejde jinak, použij gulomet. Přesně tak. Teď, zelen, teď ten typek se tam se na tebe podíval a ten už teď lituje hořce. Come on, let's go. Ale on neví, že ty jsi kulometník, jak... Jak víno. Přesně, jo. Když teď Martin dá ještě konektor. Konektor? Nože, to je fialový. Kovík. Já jsem fialový. Pořadil jsem tě. Short. Ještě jeden. Ještě jeden short. Short. Já jsem tam chodil, nevysral se na to. Ježíš, to je taký hýňopak. Vážně tam vyleze ten čůrák. Ano. Takový kokot, proč tam rašnul zrovna? Tady, hej, tady by mohl jít, alebo pojď CT. Keď byl jeden šok, že... Píči. Až tak 40, 30. Čš, čš, čš. Máš tam ruky S-klasy. Teda S-klasy, vole, to je Mercedes, vole, S-ky, vole. Na to. Marko, zavni to. Nevypadá to úplně nejvíc. Mně se ten týpek nelíbí. Ten s náma? Tak mě viděl si, není... jak to vyzerá. Nechtěl si Poláka, není to Polák, tak si nějaký to bude, no. Ale teď to... Hele, nechtěl jsi, aby byl z Polska, to je, dělat... to je, když se podíváš na ty lidi, co můžeš pozvat, když nechceš, aby byl z Polska, to je kurva jako těžší. No, jeden okno. Tady Ronaldo, pojebal. Jsi sám. Okno, short, auto. Brána easy win. Proč si vždycky někde kouknu a dostanu double lavu prostě. Já když někoho poprosím, má někdo na flash? Mám. Komu můžu tě odrpnout, ale já už nemám prosím. Ani. Kde jsi? Máš ho tam. Dobrý, dobrý, už ho mám, už ho mám, už ho mám. Je na okně vždycky bacha cap. Jo. Ještě nevíš, že mám proti sebe nikdo má strach. Bench, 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 bench. Ty vole, Kobe. Vem bombu. Takže s ní do piče. Pěkně. Mid. Druhý konektor. One is short, je u toho pilíře. Jak se předpěť hloubku. Ký pěkný ten ksokso. Pěkná druka. Pojďte si prase. Co? Co? Já jsem to určitě viděl, co mám. Jo, Tiger, Tiger tu, co jo, má. No hej, ten svůj 903 euro. Jako mně se líbí ta animace, když ho vyhazuje z toho, z jim, jakoby, z kapsy. Chápeš. Kamo, on tady stojí, vole, kdyby se nechumililo, vole, ani nevíš, co je to. Ty jsi kokot. Ty jsi kus kokota, fakt. Možný jim jíst takovou přijde z těch vyjebaných a p***. Nebo z shorty. Kill sign. Vyjebaný černý, jo.
No, už máš Marvel Strike. Druhej. Berme to pozitivně, mám to v prdeli. Ne, to nemáš tohle, no. Počkej, ty znovu natáčíš? No jasně, každý za to. Jakože lidi snědé platí mít v prdeli, tak to se z Marvel docela borec, vole. Garáž kladku. No jasné, Cristiano Ronaldo má a ještě uhořil. Pána k tomu uhoří, chudá. Samo u Černovsku dobrot. Čo? Pers? Andre. Pers. Má hlavu na sterech, má hlavu. Tinkla mu tam. CT. Zelený ide pre smrť, už to vidím. Lebo je to náš jebnutý. 3. Reakční doba asi 2 světelné roky. To má slabý fibernet. Ne, jeho reakční doba je asi 2 světelné roky. Což je docela paradoxní, protože světelný rok neudává čas, ale vzdálenost. A sakra, cítím tu Tonyho Starka. Přece musím říct za video uchytřené. My zase cítíme jako lehký strike. Víte, že RR animace už je na bombu, jo? Jo. Normálně jim můžeš jakoby točit na prstech. Hovno, tak to jsem třeba vůbec neviděl, co teda. Já jsem to, mně se to povedlo párkrát za sebou udělat. Mě ani jednou ještě, tyhle, to musím zkusit. Jo, ona tady je bomba, hej, tak já to vyzkoušet. No ale tak to je jako rare, vole, animace. Já vím, povede si ti to jednou, to je nějaký. Dík, Kovíku. Jungle, jungle. Já zkuším to čít. Jungle mi dal 2 hlavy přes. Jen. Konektor, vole, Kobík! Kobík se nesoustředí, vole. Kobíku, nehledej tam ty pičky, vole. A... Pojď hrát. Já si na sterech, vole, jo, Kejpe. Asi. Já jsem chtěl Kejpovi za to, a jako... Jo. Viděl jsem na sterech, mám pocit, je. Yeah. Ne. Tak dobrý, tak to nebyly stéry. Čo, ono se zaposral, ty vole. Ale zkus mu mi poslal. Kdybych byl černý, tak to neříkáš. Mám taky pocit, že jsem něco poslal. Murphy, chceš dropači? Čí? Ne, šiší, vole, šíša, vole, nebude, vole, ty. Čiči, šiši, fiči. Window left side. No, tak nic. Dobře tě vyndal. Já si myslím, že Martina se jen zatáčí. Cože si myslíš, že? Že Martina se jen natáčí při zvuku. Myslíš, že natáčí? Není možný. Já jsem mrtvý. Ty pičo, já jsem na to sral. Kurva, oni jsou tam dva. Dál ten molotov. Molotov byl dobrý, vole, to se hní. Je, no tak tohle jsem pohnul. Tak zahodil to vy, protože prostě věděl, že chcípne. Neptej se, já nevím. Ty máš záhlou lavek, ne? Ty vole, mě to nějak uhybalo prostě. Bouchni to, dělej. Oprav mi to, kurva.
Aspoň je vtipnej. Já bych to řekl. Ty pičo, vole, tak já jsem ho tam, vole, šutil jak pičo, vole, netrfil jsem se ani jednou. Já jsem to viděl. Pravá, ale levá se nás láma, ale. Či teď se mi jde mnoho to nepoved, teď ať teprve pičuje. Ne, to pičoval na mě, vole, short, jde vám short, multi short. Ale předtím pičovali na molotov. To jsou slabé. Jo, já jsem ti uhnul, neboj! To vektor jeden. Poslední jasný, no, tak ten bude ledru. Kolik jsem mu dal, vole? Mě že to nepíšou zatím v konzoli. Hej, má tak ty dáte, buzerandy, po něčím trapný. Má moje vipo. Má vipo, vole, nepíkuj ho moc. Čo mám jungle, jo? Marfy bacha na CT. No. Před HP, tak. Pro asi co je to, vypadá to, že jungle nepůjde nejspíš. Tak mu pak vem ty vipo. To je save spíš. Zdraj, to ho chcípneš. Já ho zrně, no. Ček, ček, tam, ček. Mám pocit, že umřel. Ja pierdole. Tak ja kupujú vypoviem. A keď s tou hračkou skončíš, môžem tú pušku dať svojej dcere? Česne, dobre. Máš bombu, Kejpel. Ja viem, nejdu zhodiť. Ty pičomis. Chyba tu či nějaká doucha, ty buzno. Ano. Je někdo na Ačku, za bacha. Čor, čor, čor. Já nevím, Marfo, jo. Čo to nebyl hit? Marfo, Marfo, Marfo! 3 CT! 2 CT a jeden je v sajtu. 3 jsou na A, vole. Sorry, Honzo. Ah. Kde jsi byl? Já jsem šel běžel do prdele sponu. Já jsem to hodil na short. Každopádně jestli mám ještě spoluhráčovi hit, tak on má. Má ode mě. Sorry, nechtěl jsem tě nestrát. Ty vole. Kobíku, díky tvýmu vlezení do mýho granátu, ještě jednou je to člověka mám ban. Prosím, už mi nikam nelec. Počkej, pravý tlačítko, OK, report, kazí hru. No, report mě uprděl, ale už tě nesmím trefit. Report nic několik nám hlavně mi nelec před krosku. Já nevím, kam jsi vlez, tyhle ty jsi utíkal z midu, jak jsi dostal na šart do hajzlu. Jdem B. Já jsem nebyl na šertu, já jsem byl tam, kde seš ty. Co tam? Jo, jo. Nemohl bys si být tam, kde jsem byl, a jinak by tě to nezabilo. Tam, kde jsi byl ty teď, kon, tak jsem tam byl. Jo, tak to je, aha, se nějak blbě odrazil ten granát asi. Short. Bache, jde ti kon. Jeden B. Oj, oj, oj. Mrtvole, on mi rád dva pivo do hlavy. Ojojoj, co já s tím mám dělat tohleto? Zabij. Jo, tak. Šort má lovu, namrdej mu na šorti, on tě píkne. Čekni si ten šort, běž za tu boxu. To víš, že jo, vole. No, píčku mě píkne. To jsi, ty jsi špína. Chci hrát Matrix. Pojď, vyhebej se koukám, je ti zprava. Tak.
Já mám prostě dneska smůlu. Cože řek? Čemu se stěš, Marfy? Vidím, se koukám, například teď zprava je už tvý. Jo, se mi povedla ta animace. Honzo, co tě? Na piču chodí na tom jde. Takže tam je tyko. Ale co, tu ganu. Dvaja víc, konektor z okna vešel. Ale už se mi povedla ta animace, yes! Už si jí točím na ruce. Bacha byl tam, jo, nahoře. Čor, dupe. Under. Běžte under. Behind. Vada. To mi vyndej, vole, pindoura, vole, na stůl, ty kokot pomrdaný. Zada. Ty jsi neslyšel. Slyšel, ale já jsem myslel, že jsi není dole schovaný. Já vím, že to nevypadá, vole, kamaráde, ale už buď. Kdo jako? On. Čo, vole, my to prosíráme jak svině. A ty taky. Říkám, že my to prosíráme jak svině. Ale já říkám, že taky buď. Jo, aha. Kukot. Já jsem si to jako... Já mu nerozumím, kamo, on je tak... Teď řekl, že chce hodit ganu, tak mu něco hoď. Nevím, hoď mu co chceš. Hoď mu taky USPčka, jak má dvě. Marfo, hraj do piči, nehoď si tam pindíka. Marfo už tam umřel, ten už z nás nemůže. Na midu dva, na midu dva. Mid, yes. Smoukli v okno. Kterého pindíka? Snažil jsem se je zastavit, jako. Vyhejbal se s kulkám, jak jsme říkali. Ty vole, vidíš tu hru alespoň slow-mo? Ne, teď se mi to seklo jak kokot. Dobrá. Pěkná, akoby. Ještě jeden. Ale ta kulka ti prošla po prostě. Zára, to víš. Druhý. Myslím si, že to budou 4 strajky za jeden večer. A teď se podívej do chatu. Až třetí, jo. Kámo, ale mě by zajímalo, jestli tu hru jako máme slow-mo. Já tady hoče to skopírovat. To zakončil, ty vole. Ačko vypadá clear? Jako mi bylo našel lamber. To páde. Mrdej tuč nějaká doucha, ty buzno. Jo. Jo? A ne ty. Ne. Na Ačku, některý jsou na Ačku. Máme bombu. Srdce na to, máme bombu. Čor, mid, pardon. Okno. Ach, můj bože. Čo budu krýt, ale než ho vyštítnu. Čo, Konektor mu pozor. Vlastně konektor. Neřekl jsme, že budem krýt tu bombu. No, jako máme, no. Nebo měli bysme. Proč jsme tak vypušovaný? Protože jsem tam sejmol asi 4 nebo 3. Dostal hit díglem. A kamo, kde krejš tu bombu? Řeknem, ale řeknem krej bombu, volá, ty jsi úplně mimo ní. Kamo, už jí bomba je fandru. A ten fadeback vypadá pěkně. Bude bé, ne? Ty jsi jistý? Já bych si no to je těžko, ty debil, lidi, to Ačko. To už mi na tom Bčku byli, jako... No tak jo, možná no. Možná šel přes shorta. Jungle, ne? A to je easy, kámo. Dovíral. Counter-terrorist win.
No vole, on je úplně zulenej, vole, a je na... A zní tak, že jo? Ale on je, že to říkal, vole. On to fakt říkal? Říkal, že je zulenej jak doga, vole. Úplně extrém. Proto jsem se ho ptal, jestli tu hru vidí jako slow motion, chápeš, vole? Já si nevnímal, co jsi mu říkal. Já ho mu moc týkal na 50. Moc kecal. Marfo to má na streamu, vole. Já mu říká, že je zhulený jak rajče, vole. Já mám na ticho, takže nevím, o něčem vravil, takže. Ty vole, ty právě ten největší content. Normálně máš na ticho, to je v prdeli, prostě. Divíš se, že ho má po tichu, když mluví o našich černých bratrech? A to tam prvě. Máš to tam i to po druhý, nebo ne? Nebo to tam stišený. Palác. To řekl dvakrát, no. Je to Ačko. Já vím, a ptám se, jestli to Marfy měl už trochu stišený. Ten píču teďko, ty. Ninja. Marfy. Měl už to stišený už při tom druhém, nebo až po něm? Já už nevím, já mám. Chudák Marv. Je mi to absolutně úplně. Tak je reálný. No jo. Chudák Marv. Ten bude mít ban, vole, normálně na tom YouTube. Hele, ještě bysme to měli jako že říct, že bude jako na YouTube. No ne, já to nezapíšem. A tak všichni ho uslyšejí a počujou, že? Cože ho tam nezapíšeš, nebo co jsi říkal? Hej hoči, bečko! Letím. Dík! Jsem sám zase naberu, píči! Tohle není možný, kurva! To vy máte všichni za svých! Aaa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 a
Fuck. Pijeva, 54 ve dvou. Tohle mohlo být do píči naše kolo. Tak ještě někdo chodí se mnou a ten zbytek jako někde jinde. Tak já chodím vždycky s ním na A. Třeba by mi někdo na Ačku přikryl jako palác, no, to všechno jako, ale já teď budu na toho ninju asi. Co to mele, vole, že to byl Bčko do píči? Kámo, ty seš vyhulený jak paprika, kámo, ty už nebylo ani ředěný do píče. On si chlete normálně, já nevím, On říkal, že ať na to Bčko chodí v ostatní, že mu stačí jeden, co mu bude krajit. Dva rampa. Tak před chvíli říkal, že mu náčku stačí jeden, ale že nás tam potřebuje všechny. To je prostě paráda, ale. A jsme doma. Oba dva jsou nahitovaný ty dede. What? To čo jsem dal? No, můžeš pokračovat, máš ještě troch. Nik. Jak svině a nik. Jsi šťastný, vole. Keď jsi šťastný, zomri teraz hněď. Keď si šťastný, zomri teraz hneď. Keď si šťastný, defuse, keď si šťastný, defuse, keď si šťastný, dajem defuse. Já jsem si říkal, kde ten týpek v těch nadávkách furt bere toho Ronalda, on proti nám je týpek, co se jmenuje Ronald. To už máš teď, kurva. Tohle jsem si musel screenout, sorry hoši, tohle to prostě muselo být, vole, zapsaný v historii, vole. Já si ho dám trošku na hlas, Kamale, já jsem dal jednu hlavu úplně náhodnou, vole. Já jsem vystřelil po jednom, zabil jsem ho a hned za ním stál týpek ve smoku a dostal hlavu ode mě. Kamo, podívejte se na tu prostřední, na tu prostřední profilovku těch protináhů. To si si všiml, až teď, jo, jo, pozerám ti short, hej. On za keby dače hovor. Vypadá to, že Bčko clear, ale dosi... Počul som skok, one, stepy na apartoch. Andr nejspíš. Ešte som počul. Full Bčko, full Bčko. Rotuj to, ne, jdi Bčko, ní to hazí sám. Jeden Andr a prosím mi pošle hlavu, ty vole. To je modrý, K5, díky.
Bí. Jako ne, to nedám, brokovnice. Zvládneš, vole, pojď. Brokovnice v dvojce je nová snipa. Ty jsi úplně jetej, ty jsi úplně vyhulenej. Úplně vyhulenej. Levá, ty koko. Ne, byl vlevo. Všichni ho počuli vlevo, ale to nevadí. Ty seš jenom hluchá píča. To se stává. I v lepších rodinách. To bude dobrý. Neplakej. Nepláč, to bude dobrý. Počkej, tak já teda všechno pokradu Kelišová, no. Tak zase všechno... Já ti zapláču. Zase všechno resellnu, abyste neřekli, že jsem zlej. Nedropenku. Au, ty kokoté. Ty sráč. Přestaň! On je normální vošel z kovíku. Přes dva smouky mi dá nebyl. Mám takový pocit, že kovík to nedává. Ani ale já, Cristiano Ronaldo ma rozjebal AKčko. Je tam ještě jeden. Pacha, rapa. Já revolvera nedýkuju, kurve. To je to skurvený kovboj. Slavný kvárný kovboj. Pardon, zhulený kovboj. Kde jsou mý vymrdi? To je píčus, vole. Keď chceš dát kill, tak ho zabij hneď. Hlavu mu daj za kačkom a hneď. Dal mi. Dostal jsem jí dobrou voláku, že? Na cestinu mi ji poslal přímo. S čím zahrám? Marfo! A je MK. Děkuji. To je roga. Je skoro. Neboj, bo mě bylo jasný, že jsi píča, že si ji vemeš. Já ti dám píču. Au, jak chceš mě dorazit? To je kus debila, prosím. Ty, koho jsem hitnul? Ne, co jsem hitnul? Ježiš, tak choď. Ne, Amarfio. Jdu dva short. Short. Ježiš, jak to vědě? Já nevím. Na short je low Ronaldo. Ber to Ačko, Kobík, pojď. Bčko, sorry. Bčko, vole. Píč, ty sám je to prohra. Ticho. Keď to dáš ty, tak ti zatlieskam. Hádam ESO, nebude tu zas. Nebude no, když jsou čtyři frajeři. Kamenníkovi. Ho, oni byli čtyři, takže dva. Jsem se jako, že sám, jo? Ne, myslím, že jsou dva. Jsem ho viděl v okně, druhý mi tam stepoval v Andru. A najednou jsem Andru na shortu, vole. Hele, ty jsi ze dvou, teda ze čtyř viděl dva, a zelený za ze čtyř viděl osm. To je dobrý, vole, to je real. Hele, pozveme ho z dva, to bylo dobrý. Jeee, takého kokota z hloneho nechcu. Proč ne?